Dobrý den, vítejte v Lázních Teplice nad Bečvou. Historie lázní se datuje od roku 1520 a první zmínka o lázních v Teplicích je z roku 1553, kdy byl nejsilnější pramen sveden do takové malé kamenné lázně, kam se chodili koupat vlastně všichni lidé z okolí a byla tak objevena léčivá síla teplických pramenů. Základem léčby u nás jsou uhličité koupele. Takže pacienti se koupou v kyselce, která tady vyvěrá, a tu kyselku přihříváme na teplotu 33 až 34 stupňů, což by se vám mohlo zdát, že to je celkem chladné. Ale tím, že je tam vysoký obsah oxidu uhličitého, tím pádem ty koupele pacienti pociťují jako tepelně velmi příjemné a během této koupele dochází k roztažení cév, tudíž se zlepšuje krevní oběh, poklesá krevní tlak a tepová frekvence. Takže Lázně Teplice nad Bečvou jsou vyhlášené pro léčbu kardiovaskulárních onemocnění. Dalších procedur u nás pacienti určitě můžou vyzkoušet širokou škálu vodoléčby, elektroléčby. No a v poslední době jsme vyzkoušeli obohatit naše procedury o molekulární vodík, kde pozorujeme výrazné zlepšení těchto klientů a zlepšení účinku. Takže je to takový katalyzátor našich procedur. S vodíkem nabízíme všechny druhy masáží, to znamená masáže rukou, nohou, obličeje, ale i také celotělovou masáž. Dále můžeme vodík přidávat k parafínu, k rašelině a velmi si klienti oblíbili inhalaci vodíkem. S vodíkem ten jejich průběh je daleko intenzivnější, takže můžeme zkrátit i čas podávání procedur. Zetrvat v lázních by měl klient tedy zhruba 3 až 4 týdny, aby se projevil efekt na kardiovaskulární aparát a na stabilizaci vegetativního stavu. A poslední dobou pozorujeme, že s vodíkem je možné pobyt pro klienta zkrátit, tudíž efekt mají i týdenní pobyty. Stálí klienti, kteří vyzkoušeli vodíkové procedury, tak pozorují na sobě rychlejší účinek našich procedur a také snížení počtu například inzulinu nebo snižují léky na tlak během pobytu u nás. V poslední době se setkáváme i s pacienty po onemocnění COVID-19 a tito pacienti si chválí zejména vodíkové inhalace. Takže tam pozorujeme zlepšení dechového objemu a dechových funkcí, zejména po inhalaci vodíkem.